Cool. Ve vizir, vizir mağaza halim. Kdyby byl Fio, tak se stanu větnamskou. Kdyby to byl Fio, tak se stanu větnamskou prodavačkou. Větnamská prodavačka. Přemýšlím, jaký by to mělo potenciální pozitiva, když už teda jako budem brát, jako že to bude hate. Nocturn v les, predátor, jenom. Pičo, co? Máme na midu pajka, jo. What? To bylo jaký rychlý načítání, ne? Ty by sehnal i za levno. No jo, už máme jdem 3-0. Aha. Kire, mám pro tvoje novou. Myslím, že ten Nocturn nemá flash, ale jenže. Nocturn nemá vůbec nic, ten Nocturn. Tak jo. Nocturn. Tankuj to, tankuj to. Já žiju. Já jsem tam vzal. Zabiješ. Taky. Ještě nemáš šestku, jo? To bylo free, jo? Jo, Shen Sheldat, ježiš, to je jak nějaký jazyk vám, Shen Sheldat, kontrovardu. A jo, to stalo, že... Nikam se hrne. Na bot ne. Tak jo asi. Namiduje. To sár lutujete na to fašku. Nemám manu. A ještě nějakou mám, dokonce je ultimátku. Tak to. Jsem to zraka? Jo, jdu, já jsem úplně stejně blíčko. Ale já nevím tady blíčko, ale tady kamarád. Wire. Tak teď můžem to odrát, to uzrante. Nocturn nic nedělá, to piče. Jsem říkal, že tuhle hru totálně potahám, vole. Je to pěvý snowboard, to je burkus. A za... Pečo, teď jsem ho trošku líp, no jo. A je. Vai precisar de um milagre, né, eu diria. Sem golpear fica muito difícil de você disputar. Ele agora deve ter pego. Gastou o QSS! Foi gol! Pegou! Vai pra cima! Vai tentar a eliminação! Pode ser na última luta! Foca agora no dash! Foi chutado pelo Revolta! Antes topa a mão das mãos do Dodgers! O Mengo quase foi eliminado! Já são três jogadores! Boca, o Brasil vai ganhar, Titinha! É inacreditável! Pečo, hardcore, ty vole, stíham, ty vole. Co je? Ty jsi se začal, no. Wow. Ale to je jak nasrát. Já jsem se začal zrovna hrát s nima. Kurva, do piči. O, ty vole. Congratulations, jeho mým prvů, ty. Kam do bronzu? No jasný, tam kam patřím. Počkej, teď musím najít barvy.
Barvy? Ano, barvy. Bright, ne. Já si to chci zahrát tady na tom nižším elu, víš, že to trošku potrénovat. Tak sorry, píšu rychle a občas přeskočím písmenka. Ale o záku, my ti to prominem, prosím tě, ne, hlavně se neuraž se, nedělej kurňa malýho fakana. Přijde někdo šafimu, ať mě sem ještě hodí skin na jistu. Nope. Ty vole, já jsem myslel, že tu Ellen vyndám, zase to nestačilo doprčit, kurva. Pice, ty pičo. Ale na čem hrajete? Jako na čem jedeme? Jaký drogy? Nebo co?